Začátek září již tradičně patří hodovému veselí, kdy líšeňskými ulicemi prochází krovaný průvod doprovázený hudbou a špalíry hostů. Je to možné? Bratři a sestry a hodoví hosté, poděkovali jsme a poprosili jsme o Boží požehnání. Kéž tedy svatý Jilí i nadále v naší farnosti nás chrání, ať nám vyprošuje Boží pomoc a požehnání, abychom žili v pokoji a nestratili zbožnost. A já vám všem přeji krásné hodování.
Dobrý večer. Odpoledne. Milé V. náš starosto, svatýho Jilí je dneska na histo. Me jsme dbale dobré rade a vzešli se dohromade. Habe jsme hodevo slavili, habe jsme piva, vína, he koláčů hožili. Já vám sem vedo všecko chaso. Zpívajo a juchajo, však to slyšíte, co majo hlaso. A když tam muzikanti hrajo, všetci z toho velkou radost majo. Tak nám povolení dejete, o pořádek strach, nic nemějete. Tak milí starci, chaso krojovaná, dnes je líšeň jako malovaná a chcete hody oslavit, až do rána si zatančit? Já... Proto slyšte mé povídání, dříve než začne slavné hodování. Proč jste slíbili pořádek zachovat? A chcete do rána u muziky tancovat? Já vám tedy s radními povolení dávám a dnešní hody povoluji. Avšak naše dobré rady zachovejte, staré cviky dbejte a my budeme pyšní na stárky a chasu v Líšni.